Vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme tu u Angely. Já je říkám Tanka 34. To vidíte, já jsem Máňa 33, tak ona bude Tanka 34. Jo, předtím to byla Telenka. Jo. Většina z vás asi tuhletu hru budou znát. Doufám, že po mně nebude opakovat. Jo, šikovná, pohladím tě. No tak ne. Hodně. Necháme chvilku vyspat. A zatím něco nakoupíme. Oka, už jsme ji zaspívali, takže budeme kupovat jídlo, aby taky měla něco zdravého na zub. Pro mimina nic dávat nebudu, lektory taky ne. Já jdu pro ovoce nějaký. Třeba jablíč, 3 jablíčka, 2 kokosy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 misek s ovocem, ty jsou zdraví, ty by mi chutnaly. A 2 melouny. Bezvadný, jsme jí něco nakoupili. Takže tam toho bude hrouda. Kdo má rád pyre? Kdo má rád něco, nevím co. No dobře, tak jich není 8, ale 9. Čím víc, tím líp. Tak se koukneme mezi tím třeba na nějaké to video. No, třeba. Tak jdeme si Angelu, to je hodně zajímavá. Většinou. Tak. A teď trailer, co bylo na začátku této hry. To musíme vidět jako. Já to věděla, že se mi to sekne, ach jo. Tak nic, tak zomva. Takže u těch videí já radši nebudu rušit, jo? Abyste z toho taky něco měli. Znáte mě. Jak jsem kecaná, takže nebudu rušit. Ty vogo. To bota? Nebo co to je? Do čeho se oblečeš? Moc pěkný. Jsi veliká teda. A už se těší, jak se bude procházet. Nevím po čem, jak bude modelka, jak s ní budou točit. Jak bude v tomhle, nebo co. Bude ve zprávách, bude mít sošku, 2 sošky, 3 sošky, bude zpívat. Angela? What's going on here? What's going on here? Glamorous world of Talking Angela, full of fashion, design, and makeup. Express your creativity to make Angela your very own superstar. Se těším, až bude zase větší. OK, tohle nám skončilo. Trailer. To prčic, ne, Angelu. No tak jdeme to, mano. Si trailer na to má videa. Seznam videí. Ty vogo. Domovská sránka teda dáme. Hotovo. Co bychom mohli dělat? Tohle.
jeho super nejhoršího kámoše. Když už ten je furt naštvaný. Number 2, a fantasy football app. No problem. How about a call taxi app? Huh? First aid app. The cooking app. Yep. Calorie counter app. Bird whistle. Yep. X-ray. Oh, sleepy eye. Build a pizza. Eat a pizza. Evil twin. Destroy evil twin. Aha! Turn your feet into wheels app. Bet no one ever made a turn your feet into wheels app before. Oh yeah? Prošla. Peklo. Ne, nedám si trailer na Angelu, ne. Oni jsou snad na těch tomech závislí. Ale jdeme za Angelou. Zmiz. Jdem. To už je docela prospaná. Tak, ahoj Angelo, jak se vyspala, doufám, že dobře, tak jo. Máš tam něco? Nemáš. Mně se zase ještě furt čistá, ale ono to je jedno. Nezýváš, bezma. No to je skoro, jo. Nehustý. Ne! Co se tam dělá žlutá? Tím level 11, já chci tě mít jak ze škatulky. Žer. Jo! Teda 12. Balerína. Asi mi odemkla balerína. Oh my god. Dobře, já. To mají za neřádění. Víc je to brčo, když teda... No to je jedno, jdeme. Musíme prozkoumat v obchod. Ne, že toho, to mě zajímá. Může se odemkla tahleta. Oh my god. No, je taková divná, hele. Abych nechala tu moji. Tak jdeme oči. Oni se nám odemkli tyhle moci. Jo to. Žádná novinka. Blue Ace. Mně se líbí ta modrá. Nechci vám kazit radost, ale mně se líbí ta modrá. Zmiz. Jsem zase zmáčkla. No, ono to je jedno. Jo. Tady v tom derzu vypadá divně. To je hrozný. Tohle je hezký. To se mi líbí. Tak, já bych tímto chtěla ukončit tento díl. Jak bych to nazvala? Prostě Angeli.
Telinky 34, takže ahoj.